Třetí prezident Československa, nebo spíše protektorátu, Emil Hácha. Hácha se narodil roku 1872 v Trnových Svitavech. Studoval na gymnáziu v Českých Budějovicích a potom práva na Karlovce v Praze. Po vzniku Československa se stal členem nejvyššího správního soudu, který pomáhal založit. Velkou změnu pro Háchu přinesl rok 1938. Toho roku zemřela jeho milovaná žena a chvíli poté, po abdikaci Beneše po Mnichovské zradě, se Hácha po nátlaku stal prezidentem. Následovaly problémy ve Slovensku, které se chtěl od Česka odtrhnout. I proto byl v březnu 1939 povolán do Berlína. Tam mu Hitler předložil ultimátum. Buď se Česko stane protektorátem, nebo bude válka. Hácha Hitlerovi zdoroval 3 hodiny, až z toho dostal infarkt. Poté v kritickém stavu podepsal dohodu o protektorátu. První rok jako prezident protektorátu byl Hácha velmi aktivní. Bojoval proti germanizaci a bojoval za práva Čechů. Po příchodu Heinricha do Česka začal Hácha čelit tvrdému nátlaku. Od té doby začal být využívaný nacistickou propagandou. No a tady je konec.